sestry, přišli jsme se rozloučit s naším spolubratrem, Salesiánem, otcem Josefem Daňkem. Přišli jsme si rozpomenout na ten jeho úsměv, kterým nás tady vždycky vítal. Měli jsme Josefa opravdu moc rádi. Naše víra a naděje mu přeje, aby už byl doma u nebeského Otce. Zemřel bezprostředně po týdenních exercicích, po generální svátosti smíření, kterou si děláme každý rok. Je zvláštní, že tyto exercicie byly náhradní, protože mu nevyšel termín, který si naplánoval. V prvním adventním týdnu očekávání Pána se připravil na setkání s nebeským Otcem. Začal advent, který pro něj opravdu skončil příchodem Pána. A když jsem přemýšlel, jaké je poselství jeho života, napadly mě dva články z našich drahých stanov. Salesián, jehož posílá mládeží Bůh, je láska sama. Je otevřený a srdečný, vždy ochotný udělat první krok a každého přijmout s dobrotou, úctou a trpělivostí. Jeho náklonnost se projevuje jako láska otce, bratra a přítele, schopného vyvolat v druhém přátelskou odezvu. To je ta přívětivost, tak doporučovaná Donem Buskem. Jeho čistota a vyrovnanost otvírají srdce pro duchovní otcovství a umožňují, aby z něj vyzařovala láska, kterou Bůh předchází člověka. Don Bosco si přál, aby se u něho každý cítil jako doma. Salesiánský dům se stává rodinou, když v něm vládne vzájemná náklonnost a všichni, spolubratři i mládež, cítí, že jsou přijímáni a nesou odpovědnost za společné dobro. Tak ovzduší vzájemné důvěry i každodenního odpouštění, prožívají radostnou potřebu o vše se dělit a vztahy se řídí více postojem srdce a víry, než odvoláváním se na předpisy. Takové svědectví pak probouzí u mládeže touhu poznat a uskutečňovat salesiánské povolání. Když Josef zemřel, řečeno jednodušeji, prasklo mu srdce. Ve smrti se podobal Ježíšovi, kterému otevřeli srdce. Potřebujeme být Salesiány s otevřeným srdcem. A Josef nám to svým přístupem stále připomíná. Don Bosco vyjádřil podstatu naší spirituality heslem Da mihi anima scedera tole, dej mi duše, ostatní si vezmi. Vyjádřil, že z důvěrného spojení s Bohem vzniká sebedarování pro mladé. Je to pedagogika duše, duchovního středu člověka. Ano, doprovázíme mladé lidi ve všech rovinách bytí, od sportu až po vzdělání. Ale to nejdůležitější je pomoci mladému člověku najít vlastní duši a v ní žít s Bohem. Kdo je vedený touto spiritualitou pastorační lásky, je duchovní otec, zcela ponořený do světa mladých. Co by nám asi z prahu věčnosti otec Josef řekl? To první, konejte si dobře pravidelná duchovní cvičení, měsíční obnovy, denní meditace, slavení liturgie. Pán si nás připravuje na setkání se svým otcem. A kdo tyto běžné věci kněžského a řeholního života i poctivého křesťanského života zanedbává, nebo je koná nedbale, zanedbává svou duši.
a promarní velkou milost. Josef byl věrný v maličkosti a Pán ho, jak věřím, odměnil velkými věcmi, které oko nevidělo, ucho neslyšelo a na lidskou mysl nevstoupily. A buďme lidmi srdce, schopni přijmout s dobrotou a laskavostí každého. Plodem pastýrské lásky je právě laskavost. Ona se stává znamením Boží lásky a nástrojem k probuzení jeho přítomnosti v srdcích těch, kdo se setkali s dobrotou do narozka. Laskavost je první nástroj evangelizace. Milý Josefe, nevím, jestli jsem vystihl, co bys nám nyní chtěl říci, spravedlnost. Ale děkuji ti. Děkuji ti za všechno, co jsi nám řekl svým životem. Byl spolubratrem, který nás propojoval svým nadhledem, srdečností, životní moudrostí a osobním přístupem ke každému z nás. Opravdu jsi nás zde stmeloval. Prosím, pokračuj v tom, i když už nyní trochu jiným způsobem. Díky za tvůj hezký vztah k paní Marii. Ta byla pro tebe matkou, u které se cítil doma a k tomu jsi vedl i ostatní. Děkuji Bohu, že nám dopřál, aby jsi byl mezi námi. Říkával si, že každý pořádný chlap se jmenuje Josef, a nebo nějak jinak. Podobnými průpovídkami jsi dokázal odlehčovat vážné vzhledy. Díky za to. Já bych rád se tvojí poděkoval za farnost a za farníky. Asi se nechce věřit tomu, že i toto je Boží plán. A navíc ze dne na den. A nikdo z nás to nečekal. Josef byl kamarád. Měl jsem možnost se s ním v posledních 10 letech potkávat mnohokrát při setkávání pastorační rady farnosti a kdy ještě jednou navíc, když jsme jen sami dva připravovali se na tato setkání. Říkal nám, jen jedno salesiánské dílo a jedno společenství v Žabobřeskách. A to tvoří farnost, středisko mládeže a salesiánská komunita. Jak jsem tak sedával naproti němu u stolu ve farní kanceláři, zjistil jsem během let vzájemného poznávání, že má trvalou starost o farnost a farníky, abychom šli tou správnou cestou, o to, jak nám v tom pomoci do každého z nás jednotlivě. A jak o nás měl starost, tak nás i měl ve svém srdci, všechny, a prosil za nás a modlil se. A i to požehnání nedával jen tak, že nejbál se. Ale říkal, požehnej vás, vaše rodiny a vaše blízké. A pokračoval jako správný salesián a napřímo byl svatého Jana Boska a paní Marie pomocnice. A za to vše, co pro nás pro farnost udělal a obětoval, mu patří velký. Věřím, že jsi s nás, Josefe, vzal k našemu Pánu v srdci sebou. A dál se za nás budeš modlit a přimlouvat. My, co jsme tu po tobě zůstali, to totiž moc potřebujeme. Drazí spolubratři v biskupské, kněžské a jáhenské službě, milí otcové salesiáni a vy všichni zde přítomní, dovolte mi, abych se s otcem Josefem rozloučil za spolužáky. Otci Josefovi bych chtěl poděkovat za to, že Bůh spojil naše cesty, že jsme si byli vždycky už během studií blízko, že jsme se pravidelně a rádi setkávali jako ročník. Naposled jsme byli právě, teď to děláme tak první pondělí červnové, letos jsme měli setkání na Želivě. A tak mu chci poděkovat za to přátelství, za to společenství, za to lásku. Chci ho ujistit o našich modlitbách a
Věřím, že Bůh odplatí přebohatým způsobem tu jeho lásku, tu jeho štědrost, ten jeho úsměv je zvláštní, jak je na otci Josefovi tou nejtypičtější vlastností, ten jeho úsměv, ten nadhled. To pravděpodobně dostal od Boha jako dar a ten dar nádherným způsobem rozvinul. Tak tedy, otče Josefe, díky za setkání, díky za společenství v kněžské službě, díky za tvůj příklad a zůstávejme spojení. Odpočnutí věčné, dej mu, Pane, a světlo věčné u tvých svatých navěky. Amen. Bratři a sestry, otec Josef velkou část svého kněžského života prožil zde v Brně a myslím, že mohu říct nejenom jménem svým, ale jménem kněží brněnského děkanství, že nebyl jenom součástí tohoto našeho společenství, ale že byl takovým spolutvůrcem. I když možná neúplně nápadným, přesto takovým usměvaným, radostným a především citlivým potřebám nás všech. Poté, co odešel, tak zůstala i v Brně volná místa, na kterých třeba mělo jeho jméno nebo jeho služba. Tak otče Josefe, díky moc a Bůh a tě tvou největší odměnou. Já jsem dostal dovolu, abych toto zhromáždění pozdravil jménem otce biskupa Vojtěcha, nemocného, abych jeho jménem poděkoval otci Josefovi za jeho službu a za otce biskupa i za sebe, i za osobní přátelství. Asi před 14 dny přišel do kanceláře ke mně a něco jsme vyřizovali, ale potom jsme se nějak nemohli rozloučit. Povídali jsme si, vzpomínali i na minulé doby a bylo takové krásné setkání, které si nesu v srdci. Otec Josef byl opravdu dělníkem Ducha Svatého. Měl zvláštní dar právě vytvářet společenství. U něho se každý mohl cítit dobře. Josef Pieper, filozof rakouský, ten řekl, že vlastně každý člověk potřebuje někdy zacítit, že mu druhý říká, je dobře, že jsi. A myslím, že z každého pohledu a úsměvu otce Josefa tady toto bylo cítit. Jakoby každému, kým se setká, říká, je dobře, že jsi, jsem rád, že jsi. A my jsme rádi, že tu s námi byl otec Josef. A že je věčnost a že to krásné, co si lidi neseme v srdci, se jednou v něm zjeví. Amen. Dobrodíví Bože, přijali jsme pokrm věčné spásy a svěřujeme tvému milosrdenství zemřelého kněze Salesiána, bratra Josefa, kde jak plně poznává bohatství tvé milosti, z něhož zde na zemi štědře rozdával tvému lidu. Do tvých rukou odevzdáváme našeho zemřelého, neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem stanou v mrtvými. Děkujeme ti za všechno, co s našemu bratrovi dal, když žil mezi námi, když jsme s ním v Kristu jedno a tvá dobrota k němu je svědectví, že miluješ i nás. Prosíme tě, ukaž nám své milosrdenství. Otevři svého služebníku, knězi Josefovi, bránu do věčného domova a nám, které se zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry a jednou, ať se u tebe všichni zhledáme. Skrze Krista našeho Pána. Amen.